Na základní škole Ralsko právě skončila Akademie 9. tříd. Já mám u mikrofonu ředitele základní školy, pana Jaroslava Jirutku. Ahoj, Jardo. Ahoj. Tak to byla pro vás určitě slavná událost, na druhou stranu taky už to máte za sebou, jaké to bylo? Tak bylo to úžasné, jako na to, že se rozhodli na poslední chvíli tu akademii vůbec uspořádat. Nevím, kde se brali tolik sil, tolik energie, tolik elánu. Ty deváťáci, samozřejmě i třídní učitelé ostatních tříd, kteří se zapojili. Prostě já jsem byl překvapený, mile překvapený, dá se, že jsem byl přímo v šoku, jakými scénkami a vystoupeními obohatili celou letošní akademii. Deváťáci jdou teďkon do své dospělosti, pomalu, ale jistě, nastupují na střední školy nebo odborná učiliště. Koho vlastně dneska pozvali na tu akademii, pro koho si to připravili a byl to po covidu první ročník, který měl? Tak, bylo to vlastně po covidu poprvé, pozvali si rodiče, příbuzný, kamarády, kamarádky, přišli lončtí deváťáci, že jo, kteří o to přišli. Takže ty se přišli všichni podívat a myslím si, že když se člověk podívá na ten ochoz, který byl plný lidí, je vlastně dole na ploše, tak tělocvična byla plná a myslím si, že se lidi docela i dobře bavili. Jardo, co vás teď čeká, protože vy zítra uzavřete jeden školní rok, ale ta škola, když tady procházíme, je samozřejmě plná a plná dětí, které budou postupovat do dalších ročníků. Tak, co nás čeká? No, přijdou nám prvňáci, že jo, takže se doplní to, co prostě odešlo. No a co nás čeká, sami pořádně ještě nevíme, protože na ministerstvu školství se to změnilo. Nevíme, co vymyslí nový pan minister, nevíme, co během prázdnin přijde za složky, nevíme, jak se bude vyvíjet covid. Prostě je to spousta otazníků a jenom doufáme, že 1. září ty děti do těch prvních tříd přivítáme tak, jak se sluší a patří. U mikrofonu mám třídní učitelku 9. třídy Lenku Jarošovou. Ahoj, Leni. Ahoj. Leni, ty máš na šerpě napsáno přeživší roku 2018 až 2022, což znamená, že vlastně asi jsi ráda, že jsi to s nimi přežila, anebo ne? Tak určitě jsem ráda, že jsem přežila. Některé okamžiky byly opravdu na hraně, ale nakonec všechno dobře dopadlo, jak jsme dneska viděli. Jaké byly přípravy na akademii? Jak dlouhé? Kolik lidí se na tom podílelo? Byla to fuška? Nebyla to fuška? Fuška je to vždycky veliká, přípravy trvají měsíce, podílelo se na tom obrovské množství lidí, jak děti, tak učitelé, takže všem patří obrovský dík za to. Kdo je vlastně tím iniciátorem? Přijdou sami ty děti, že chtějí uspořádat své rozloučení se školou, anebo vy je musíte přeci jenom tak trochu pobízet? Ano, bylo to tak, že přišli, že chtějí udělat akademii, protože teď 2 roky nebyla. Kdo vymyslí tu produkci? To je taková společná práce, bych řekla. Děti, učitelé, nějak to dáváme dohromady všichni společně. Už jsme slyšeli, že si děti pozvali rodiče, že si pozvali i kamarády. Cílíte to přímo na ně, anebo více na spolužáky? No, to je těžká otázka. Já si myslím, že na všechny asi tak stejně. Pro každého je tady něco. Co by si jim popřála do dalšího života, protože teď čeká velký zlob, ze základní školy půjdou každý sám už na vybrané školy, které si sami zvolili a potom samozřejmě následně dál do života. No tak přála bych jim samozřejmě štěstí, jak v tom osobním životě, tak v tom pracovním životě, ať se jim zkrátka daří, jsou šťastní, spokojení a zdraví.